pojď sem. Chlapi, počkajte, nehoda. Jaká nehoda? Nehoda. Telefon je až tady. Dar? Počkajte, nehoda. Zase jaké si poplácat. Poplácat rytířsky. Tak. Víte co, vítej. No ty nejezdíš si letadlem, ale tam je taky sleva. Sleva, co? Dávám slevy, no důchodcem, ale ty nejsi ještě důchodce. Seberou nám politici pašalí. Ale nás ty zlezl z okna. Já bych chtěla pusu dala, ale tady jdu za vašima důchodcema, slevy budou. Poloviční slevy na autobus, to je výjimka. Já mám vzorek. Otvírám tady. Já si dá oběd guláš. Ohromné výsledky. Kvalitní vzorek. Váňo, Ivane, se podívej na mě, šaty mám vyšívané a jsou celé hebávné. Pojďte na štánku vidět. No jak ano, v každém baráku, to určitě. Co nejde? Toto se narodilo ne. Mléko měla. Partoužici po synovi z Bechyně zařídila jsem brýle v ceně. Výborné. Díky. Manželka mě poslala. Kde je ušli? Víte, já teď odletím. Jdem. To nestíháš všechno to čistě. Víto, teď mě na to, jak mě tady maluje. Jasné. Už letím. Ahoj.